Čau, vítejte u další části Lanes of Pain a pokračujeme po menších problémech a hromadě umírání v další části. A dostali jsme nějaký mega džungle žabí. Nevím, kam to vede. Někde tady je ta příšera, ale fakt ji nehodlám hledat. Co jsem říkal, co tady chodí, on to byl pan žába. Jako nechce to vypotřebovat si ten sprint, protože ho budu asi potřebovat, až budu tady jako utíkat před tou příšerou, ale... Kde žabí království, prostě mega žába, teď na mě zaútočí. Já už to vidím. Tu dobře doufám. Jo, tady je světlo, super. Co to bylo? Prostě za těma lucerníčkama, jo, takže... Ta červená lucerna jako tomu nedává moc jako... bezpečí. Máme další lucerna. Tak za ní fofrem. Jaký výbuchy, nebo tam někdo prdí, já nevím. Se musí prozkoumat. Jako teďko nevím kam jdu, to tamhle další lucerna. Wow, ale to úplně mega džungle, úplně pěkná. Asi bych tam v noci nešel teda, ale... Když ono možná ani ve dne. Jako já se tady sprintu a vůbec jsem nekoukal, jestli tady nikde něco není, jo, takže jestli si někde zaseknu, tak je to víte koho chyba? Moje chyba. A sbíráme sprint. Ale fakt mi to baví, musím říct jako... Fakt... To je hodně dobrý. Má to prostě atmosféru a... Ta grafika... Víceméně ani ty hadanky nejsou zas tak jako komplikovaný, aby to člověk na to nepřišel. Musíme mu toho trošku přemýšlet. OK. Zatím jsem přišel na víceméně na, no tak na všechno úplně. OK, tady nějaká... Vstupovat, OK, to něco bylo možná? Ne. A tam samozřejmě vstoupím. Kam mám utéct, sakra? Nech mě bej příšero. To mě nenechá bej, prostě. Musím prostě utíkat, akorát běžet jenom dopředu. Že mi to vydrží. Že jí to přestane za chvilku bavit. Až se mi sklidní obraz, tak jsem v pohodě. Safe. Nice work. Běž. Nice, tady, tady, utekli jsme jí. Dobrý, dobrý. Hoj. Ach, klídek, klídek. Taky vydejchám trošku. Máme na tu motorovku. Bohužel to jako na duchy a na příšery neplatí, no. Motorová pila.
Mám, že si jako taky ta příšera jako taky potřebuje trošku oddechnout, protože... Safe. Já jsem tak úplně... Zapřeno. Nevadí, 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 to někde bude klíč. Doufám. No tak ne! Co je? Jaký vzorky prostě sebrat a podobně a to a expedice že začala a tak dále a tak dále. Do tunelu? Nevím, jestli jdu dobře. Doufám, že tady nejezdí pendolino, protože nějak jsem v háji asi. Další save? Žádný prdel ne, že jde vlak. What the fuck? Fuck jde vlak! Běž Forest! Do pytle! Do pytle! Kde to byl kudy ten vlak? Do pytle! Do pytle! Makej Foreste! Hej, to nedávám! To nedávám, makej Forest! Makej Foreste! Oh shit! Tak tady je teda chillý provoz teda. Oh! Save bude nějakej, prosím, save. Čili tady byl secret nahoře aspoň? Opět vejít nahoře. Ah, dobrý. Než půjdu na zpátky, půjde další vlak. No, nebudem to zkoušet radši. Wow, přišel jsem v opilu. To je jako je logické, abych asi taky odhodil, když bych zdral, no. Asi bych jí nenosil sebou. Okej, okay. Je tady rozvojka. Pravá strana nebyla vždycky špatně. Při nejhorším to stočíme, když na nás vyběhne příšera nebo vlak. OK, tak tam nechci jít. To řeklo, že jako tudy ne asi. Pane Škorp. Zkusíme kolej číslo 2. To vypadá útulnějc. Co ten vlak jako? Safe, OK. Let's close it. Někdo byl? Možná. Co se tady stalo, že tady je takových mrtvejch, to nevím. OK, potřebuji nějaký ty páky najít někde. Ha! Jako, mně připadá, že jsem úplně pak, fakt jako skill. Ale... Ono jako... To, proč tam nejde vyskočit? Co ještě potřebuji asi najít? Jaký žebřojk. Co ten button? Jo, že to je vypnutý, elektřina, super. Zavřeno. Tady nic není. Ha! Víte, na co to je? Schválně, jestli na to přijdete, než tam dorazím. To je ten vlak, co mi chtěl zabít.
To někdo musel řídit ten vlak. Někdo se mi prostě chtěl snažit před vlakem. Aby to vypadalo jako nehoda. Já popravdě stejně si myslím, že by mě tady nikdo nehledal. V té pustině. Schválně přemýšlejte, na co je ten boxík. Ten boxík. Je totiž na jednu věc. Schválně si to už víte. Přemýšlejte, když tak, když máte čas. Den Jantar, jak nese ten boxík, tak samozřejmě nemůže jít rychlejš. Tudíž jde jako šnekoň. Všechno je zavřený. A hrozně rychle se vyenerguje. Teda jako prostě, že to je pro něj moc náročný. Ten boxík je přesně na tady to, aby jsme tam mohli vyskočit z toho okna. Ale? Ještě asi potřebuji jednu někde bedničku. Ještě možná asi někde jednu. Jsou nějaké ještě dveře? Všechno je zavřený. Šťastně nějakou... Ha. Schválně, typněte si, na co je tady ten poslední boxík. Ne, tak už to bylo trapný, já vím. Tak, pojď boxíku. One more! Jako... Mám takový pocit, že ta příšera teď, jak budu brát ten poslední boxík, který potřebuji, na mě tady někde vyběhne. Problém je, že já nevím, kde ten poslední boxík je. Musím ho najít podle mě někde jinde úplně. Nejdem, kde už jsem hledal. Je nějaká mega brána, tyjo. Aha, zavřená s tím zámkem. One more mi to řeklo, takže to chce ještě jednu krabicu. Problém je, že já nevím, kde tu krabici najít. Jako já doufám, že jako tady v tom areálu, že nebudu muset hledat někde jinde. Ne, to doufám, že ne, to musí být někde tady, to je prostě blbost, abych to hledal někde jako. Kilometr někde. A, tady je. Nebudu se ptát, na co ten boxík, já si myslím, že už to snad všichni víte. Tak, fajn. Já si myslím, že bohatí by možná stačil. Co to bylo? Jede vlak další. Kam jako jede? Tím vlakem rád odjel. Kdyby to bylo možné. Tak to ne. Hej, neházejte tam mě ty lidi! Je mrtvej. No, jako na to, že dopad na hlavu, tak... Mě to úplně překvapilo, že nepřežil. A my logicky půjdeme nahoru, že jo? To prozkoumat, proč tady lítají mrtvoly ze zora, teda mrtvoly. Jako živí lidi a pak se z nich dole stávají mrtvoly, takhle. Někdo musel schodit. Našel jsem pák, super. Našel mě. Musím se dostat dovnitř.
OK, nevím. Tak to je docela blbý, no. Takže oni pro, podle mýho vědí, co se tady děje, ale nikdo s tím nic nedělá. Tam je ten button. A vlak pojede dál. Ne, to jsou jenom... No jako se otvírají dveře, když nemáte klíč, no. Točna. Co to je? Aha, takže máme kleště na... What the fuck? Co se tam stalo? Já to chci prozkoumat. Já prostě musím vyšetřit tady ten případ výbuchu, který prostě nikdo nezavinil, protože tady jsou všichni mrtví. Myslím, že tady mě tady někdo nahání. Logicky ten... Dobrý, všechno se tady vyplo. Vypadnul tady komplet pro, takže super. Na 95% mi tady bude nahánět ta příšera. OK, já musím běžet ale k těm vratům. Kde jsou ty vrata? Nevěřím blbě totiž. Tamhle byly ty vrata někde. Tady. Mám právě kleště na to železo, takže super. Jo, je to ono. Už jsi pryč. Tamhle jezdí auta už. Tamhle to už je přátelský. Že už byl konec? Rychle, odvezte mě do bezpečí někdo. Tam normálně už je normálně provoz. Normálně ty krás, ty lesy dole. Epic. Jako si představím, že jsem tam fakt někdy tam byl dole, nebo ví kde. Safe. Tam si jezdí auto, tam je to všechno přátelský. A já jsem tady na druhé straně někde. Doje. Já se konečně pám spít, protože mám pocit, že tady na mě něco vyběhne. Sakra, co si mám vybrat? A běhnu sem. Nějaký obětní místo, tyjo, tam. Se tady kouknu teda ještě, když tady na mě nikdo nevyběh. Stejně... Co je možný dole to? Já jsem si to prostě o to řekl, doslova. Běžím dovnitř, nevím co tam je, ale... Pořád běžím. What the fuck? Slepá ulica. To není dobrý. OK. Chtěl dostat tam na tu silnici někde. Za mě nic nebylo, takže zkusíme doprava. Tam byla slepá ulice rovně. Jako na mě vyběhne, ne, super. Výborný, to jsem přesně chtěl. Předtím jsem stej krásně šel až dovnitř. Prostě jsem nějak jako odstartoval, nebo já nevím. Běžím doprava. Tam bude záchrana. Víte, jak se to rýmuje, takže to bude určitě správná cesta.
Byl zamčený. Nice. Nice. Musím jako nějak dostat. Je podle mě někdo živej. Já myslím, že na tom hřbitově něco, jestli nenajdem. Pěkný hroby tady, fakt. Ale moc lidí sem asi nechodí, moc nikdo to nezalejvá. Hej, toho člověka, co jako asi... jako neprávem zavřenej... tý rakvi, nebo je to nějaká mrtvola, tak... má smůlu. Protože já nemám vůbec nic, jak bych ho dostal ven. Já bych chtěl být, že tamhle. Co to je? Jdi pryč. Tady je fakt dobrý, že to není... zkusíme tam jít teda. Že to není o tom... že by mě naháněla pořád, jo, ale víceméně se dostanete do nějakého úseku. Kde vás přestane pronásledovat, což je jako super. Protože když by mi jako měla nahánět přes celou mapu, tak fakt nevím, to bych si asi hodil. A tam se nedostanu, podle mýho. Možná, jestli to tady, jakoby... ne, to je prostě nahoře. OK, takže úplně odbočka, úplně zbytečná. Hoj. Už jsem myslel prostě, že jsem v save, že jsem tam viděl projíždět ty auta, tak jsem říkal, OK, jak mi někdo zastaví, podveze mě domů, ale asi ne. Jsem asi hodně moc náročný. OK, safe, super. Co tady nahoru jít? Tam to... chtěl tam na tu cestu, dobrý. Ne, že to půjde. Tak ne. Dejte nějaký pěkný, ty jo. Dobře no, překvapivě. Je někdo doma? Všechno je zavřený. Studna. No jako jasně, já to chápu, že musím zkusit skočit do té studny, ale jako... asi to nejde. Všechno je zavřený. No, už to ani nepřekvapuje. Nejhorší, že tady mám fakt jako troje dveře, že jo? A najdu klíč. Aha, ono to je jako dobrý, ono mi to vlastně řeklo, že a neodcházej tady odsaď, něco tady potřebuješ najít. Já jsem tady třeba do té garáže vůbec nekouk, že jo? Jak se jako dostanu do té studny? Slak. Kufr je uzavřený. Tak je potřeba nějak ten kufr otevřít.
No, ale čím? Ten problémek. Ne. Tudy cesta nevede. Chci prostě jumpnout, no tak asi bych to nepřežil, možná ten jump. To je míle z pohromosvodech, to není jako Splinter Cell, asi ne. Já prostě se musím dostat nějak nahoru, tady nevím jak. Já nevím, nevím, fakt teď jsem jako trošku z toho vedle, jak ta jedle. Protože fakt nevím, jak se dostat na tady tu cestičku. Protože tady víceméně nic není. Ještě něco u toho baráčku možná bude. Co tady to je? To je ten baráček, ne? Už jsem byl, super. Háčko, nápověda. OK, jak super, nápověda mi jako řekla, že můžu najít klíč někde poblíž. Poblíž toho baráku. Ale kde ho mám najít? Já vím, že bude v tom autě někde, ale jak se dostanu do toho auta? Jak se dostanu do toho auta? Vždycky se dávala pod květináč, se dávala. Nebo do květináče se dávali klíče, jo, jak to bylo jako občas v některých filmech. A tady to asi se na to jako nehrajou na to. Okej. Okay. Fakt nevím. Fakt jsem z toho teda jako na větvi, nevím co jako mám udělat tady. Všechno je zavřený. A teď mi dál nepustí. Dokud to nevyřeším. Super. Super! Já jsem našel klíč! Normálně. Našel jsem klíč tady ve zdi někde. OK. Teďka ale od čeho jsou ty dveře? Teda od čeho je ten klíč? OK. Zavřeme. Že jako asi 10 hodin jsem hledal. Neměl docházet na záchod asi. Tak to nekomentuju. Je, prší. Karty naprší, ne, nebo ne?
Tak ne, vypadalo to takhle. O. Nefunguje, OK. Večeře pro 4. Televizi mají. To je mikrovlnka, nevím. OK, další klíč. Fuck. Co to je? Nefunguje lampa. Tady nikdo není. V tom baráku, na zpátek. Ještě zkusíme tady jít. Okej, okay, to je zavřený. Necháme rozsvíceno. Pro náš klid. Žlička? Se nám chtěla pomstít. Rozsvítíme. Oh, to je on. To je ta příšera, co nás tady nahání, mám pocit. OK. Tak, tady bych dnešní epizodu ukončil. Díky moc, že jste se dívali a uvidíme, kam se dostaneme příště a co stane, až vyjdeme z tohohle baráku. Díky a zatím, čau.